Také ve Středočeském kraji zaznamenali, že lidé odmítají očkování vakcínou od společnosti AstraZeneca. Odborníci ale uklidňují, že vakcína se chová standardně a není třeba se obávat její nižší účinnosti. Jak se uvádělo, kvůli nedostatku ověřených dat, k dispozici už jsou ale novější studie. Na základě té klinické studie a té účinnosti, která činí po, bych řekl, vyhodnocení všech těch údajů, činí po 12 týdnech po té první dávce, pokud to dokončí tu vakcinaci, dosahuje 82,6%. Čili dostatečně vysoká, a za účinnou vakcínu považujeme tehdy tu vakcínu, pokud má účinnost větší než 50%. Jenom mimochodem, vakcína, která je na chřipku, má 62 až 68%. Nikdy nemá vakcína 100%. S využitím vakcíny ze začátku vyčkával také Středočeský kraj, který podle radního Pavla Pavlíka čekal na stanovisko České vakcinologické společnosti. Ta se mohla přiklonit také k variantě, která počítala s omezením použití AstraZeneca jen do určité věkové hranice. Myslím, že jsme prolomili tu negativní kampaň, která byla bohužel bez odezvy z centrálních míst. Já si myslím, že tady právě zaspalo ministerstvo zdravotnictví, které mělo reagovat na ty negativní informace. Vakcína od firmy AstraZeneca je naprosto standardní vakcínou, chová se naprosto stejně jako ostatní vakcíny, a jestli někdo upozorňuje na to, že má při prvním podání nižší účinnost, tak to mají všechny vakcíny při první dávce nižší účinnost, proto jsou dvoudávkové. Podle vakcinologické společnosti poskytuje AstraZeneca 100% ochranu před těžkým průběhem nemoci COVID-19. Lidé by tak měli být uchráněni před hospitalizací a úmrtím. Středočeský kraj touto vakcínou zatím k začátku týdne naočkoval téměř 5 000 lidí. Jan Varga, televize Praha.